Dobré ráno. V kolik jsme měli vyjedemko? Bylo 12. A kolik je? Jeden, pojďme ty pirely, ještě než tam byl. Jsou dvě, kamo. Jsou dvě a my já jsem říkal, že ve dvě vyjedem a dlužíš mi pirel. Ale kdo za to může? Kdo za no, to může? Ty, kdo stál ty jsi byl doma, vole. Takže, vítám tě u nového videa. Já ne. Máme obě Eva. A vyrážíme na víkend do Košic za klukama z Race Shopu. Vezem jim tuhle limitovanou kolekci Full Send Races. A dáme si night cruise, potělem po Košicích, ukážeme si od Filipa Zavodňáka a ukážeme si, jak to vypadá teďka v Race Shopu. Takže vyrážíme. On your Gucci, shoot me way, she got some attitude. Yeah, I'ma fuck around with lunch and maybe make a hit or two. Distribution has some worth my money. Tady v té, vole, díře světa budeš mít tak maximálně potkaný usmažené na jídlo, to nikdy není. Já jsem si myslel, že Ostrava je hnusné město, ale proti Žilině je to 4hvězdičkový hotel, možná 5. Přestaň. Nahoru tady je hezky. Každopádně schováváme tady na několika místech dárky, je tam šiltovka, monstry, klíčenky, tažné oko Race Shop a spousta dalších věcí. První lokace byla tady Slovnaftka, je tam schované za billboardem. Předpokládám, že už to někdo našel, protože jsme to nahazovali na Instagram. Takže my pokračujeme dál. Čauko, tak tady máš to auto na týden. Ahoj. Jo, děkuju. Čauko, šefe. Čauko, tady máš to auto na 3 dny. Jo, dík moc. Ahoj, tak zítra jak to mám tady to auto. Dobré, dobré. Ahoj. One week later. Já jsem zapomněl stočit ty kilometry, ale snad to nepoznám. Dobrý den. Tak to je ten krasavec. Pěkný. No tady si trošku lák podřený, vidí. Tady to taky. No, tam to bylo trochu řízlé, to bylo škrabnuté, tak. Jako ten interiér mě fakt baku baví. Jestli jsi nějaký osazený? Takový můžu? Můžete, podívejte se. A jako všechno jinak funguje, jo? No, všechno bez problémů. No počkat. Jak ty, že to má na ET 360 tisíc? To jste nemohli najezdit za měsíc, ne? Najezdil jsem to za měsíc, ano. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Tam. Každopádně teďka momentálně jsme. Jo, tam se staví ta dálnice, Krišty. No, ale od mojich 10 už. Jsme teďka. A zoberem si nějaké kurbačíky so sebou, víte? Jsme teďka na takové salaši a mají tu typické slovenské jídlo. Já jsem tady kdysi byl jednou a bylo to tu mega dobré. A kurbačíky so sebou. A jinak to tu všechno vypadá jak Luník 9. Hej, neber to vážně, on je to, on si dá moc birelu. Já ho fakt chápu, protože to Česko oddělilo to Slovenska. Kristý, co jsi říkal? Že tu mají typické slovenské jídlo, maďarský gulaš. Kristý, a co cesta, dobré? Jo, super, ale kdyby fungovala ta dálnice, co tu staví už 23 let, tak by to možná bylo lepší. Zkusíme, jaké to mají pivo. Ale myslím, že to je to zapíču. Jsem na to, že to je sračka, to je pí. Dobré? Páreničky, kava je to super, fakt je to dobré. Právě jsme zjistili, že žluté možete asi dvakrát víc jak tohle, že? No ne, že asi, ale žere, kamo. Nám chybí jedna čárka a Marianova má půlku nadrže. A to jedem stejně, de facto úplně stejně. No, rozbilo se nám okno, parto. Protože jsme jeli za dodávkou a letěl kamínek a vletěl do okna a bouchl okno. Jdeme dát další balíček. Tady máme klíčenky. Hodně ve stylu. Ne, jsou fakt dobré. Ukaď, co jsi tam hodil, ne? No klíčenky, šiltovka, monstry, samolepky, tažné oko, myslím. Co se mi líbí hodně na cestě do Košic, jsou ty dlouhé tunely. Thank you.
mohu jít do Košic, vede tolik tunel. Feel like I'm average, but you'll brand me like a mute. Do not freestyle, but I rap, I'm sorry, then I smooth it. Baby, trust in rapping, cause he rhyming, though were you with you, bruh. Like, who is you? I'm a modest guy, feed and fly. Catch me dreaming of a Bentley coupe, so like... Tak jak jste mohli vidět, už se blížíme do Košic. Už nás tady přivítali s velkou vervou. Potkali jsme Megan RS s brutálním výfukem a nějaký bodykit podle mě na to měl. Nebo vypadalo to tak aspoň. A docela mu to jede, docela mu to jede, takže vítám vás v Košicích. Koho pak to tu máme? Filip jde přes časy teďka. Ne, on tady přijel kvůli nám. On tady přijel kvůli nám. Čau. Čau. No konečně, čau ti, vítajte. Ty si to trvalo. Ty máš dneska, ty robíš přes časy, jo? No jasné. Robíš jen ten noční, aj? Drahé auto stávám, víš, tak trvá peníze. Tak, byli jsme se na večeře. Ještě jsme nebyli ani na hotelu, protože jsme s klukama chillovali u nich v race shopu. A jdem teďka ještě sednout s klukama, pak se asi půjdem projet, možná se štěpáme dneska do Filové garáže, uvidíme. A kdo ví, kam nás dnešní večer zavede. Kde je Krišty? Ne. Krišty si zapomněl doma prášky, tak on je takový z toho trošku. Mám Ibalgin. Neboj se nic, zítra jdeme bač kebla, lupnu dva Ibalginy a budu fresh zase jak nový. 2 hours later. Tak, jsme po výletu. Jsme po... M-ko, ty točíš? Jo, točím, ne, ukaž. Ne. M-ko, ty jsi tak najebány, ty p***. Nejsem, já jsem měl decentně. Jak jsem decentně, kámo? Ty jsi decentně jako p***. To se líbí si ti v Košicích. Jo? Ale ta palenka byla dobrá. Trošku mu vyschlo v krku. Ale myslím si, že jsme tomu... Myslím si, že jsme dost pomáhali tím, že jsme si dali čistou vodu, no, ani já. Co děláš? Já jsem tady pohodě, vole. Tak, my už jsme v race shopu. Oj. A ukážu vám teďka, my točíme kompletní video o tom, jak to tu vypadá. Tady to všichni znáte, ale my vám točíme za kulisy race shopu. Tady máte jenom výdejní místo. Kluci tady mají jeden náš volant a všechny jejich volanty, races. A tohle všichni znáte, jak už jsem říkal. Půjdeme se pát dozadu. My vám o tom točíme kompletně celé video. Tady je obrovské call centrum. Tady se vydávají objednávky na místě. Tady jsme dovezli, protože nově najdete Footbokem a Races kolekci a designy. Bude to na Race Shopu. Momentálně je to exkluzivně na Race Shopu. Je zvětšený brutálně ten potisk, že fakt je to přes celé záda. A je to vlastně v kolaboraci se značkou Races. Takže pokud chcete, můžete nabíhat už i na Race Shop a tam si koupit tyhle věci. Jsou tam, je tam ještě nějaké další designy, nějaké další produkty, to se všechno podívejte. Tady je jídelna a teď se jdem pát do toho celého hlavního srdce Race Shopu, protože tady jsou kompletní sklady věcí, které se pro vás balí a odesílají každý den. Jsou tady 4 balící místa, hromada zboží, je to tady je to úplně totálně napěchované ta hala. Kluci přistavili druhé patro a dokonce mají ještě další halu. My jsme tady byli před rokem, ta hala byla dostačující, teď je to rok potom, ta hala je malá, mají ještě jedenkrát tak větší a postavili tady tohle celé vrchní patro. To je úplně brutální. Tady jsou budíky, nahoře jsou lipka, nárazníky a všechny věci, já vám to ukážu. Tohle jsou fakt místa, na které se normálně nedostanete. Tady jsou lipka, nárazníky. Tohle patro si tu kusy dostavili sami, což je úplný masakr. A tady se vlastně balí balíky. Tady ta kamera, ta vám kontroluje objednávky, to všechno se dozvíte ve videjku. Je to mega propracovaný ten systém. Regály, všude jenom samé regály. Tady už jsou kluci. Ahojte. Čaute. Dovedli jsme teďka Eva dovnitř a fotíme nějaké fotky, budeme si natočit rioska, věci. Mezitím vám ještě ukážu tady Paťovu kancelář. Paťo je vlastně hlavní grafik a designer. Tady je sklad sedaček ještě a tady je Paťovo doupě. Tady se pro vás vytváří kombinézy, designy, čističe brzd teďka nově. A spousta dalších věcí vznikají přímo tady. Stickersky, design na mikiny, design na kombinézy, designy volantů. S klukama pro vás chystáme vlastní kolaboraci Races a Footbokem volantů. Už jsou ve výrobě, je tam takový decentní design, bude to fajn. Brutálně se na to těším. Takže to všechno vzniká tady u Paťa. Tak, jdeme se pát, co tam kluci vyvádí. Tady vidíte velmi zvláštní úkaz a to je Filip a manuální práce. Filip nám mezi tím zamokřil ještě samolepky. Dobré, Fildo, děkujem. Máš, Paťo, tu přenosku, že bys mi na to hodili? Jo.
Takže tady vidíte vzácný úkaz. To je něco, když vidíte Tyrannosaurusa Rexe v dnešní době. Takže teďka se tady lepí slonítka a jdem pokračovat, jdem točit nějaké reelská věci a pak jdem chystat sraz. Začínám se to srazu trošku bát, protože Filip to tady obvolal všechny svoje čajky, všechny svoje obvolal. Kamu, to by se to nevyšlo na to parkoviště. Hlavně já vám ukážu jednu věc, normálně tady jsou na všech stromech v Košicích uřezané větve dole. Aby to, aby ty holky tam nemohly utíkat. Dobrá, ale vyzerá to dobré, hlavně. Hej, jako slonítko je super a ty stromy taky vypadají dobře. Mega to je, mega se mi to líbí. OK, za zhruba 45 minut nám začíná takový mini meet and greet tady. Promluvili jsme to s klukama jenom na Insta Stories, tak jsem sám zvědavý, jaký to bude mít výtlak a kolik lidí tady bude. Potom se jdem projet, zhruba hodinu 45 night cruise po brutálních serpentinách tady a tak, takže se mega těším. Já jdu poslat kartičky a vy se byste podívat, jak už to teď vypadá. Mám říct něco do vlogu? Můžu říct jenom to, že se to trošku zvrtlo. Protože tady je extrémně lidí, kamo. A je to masakr. 500 jsme dali, no. A je tady podle mě... Ahoj! Je tady podle mě hrubě okolo 1000 lidí, úplně v klidu. Je to studené, nemůžu to trápit! Ty by si taky svoji starou ne***, kdyby nebyla vlhká. Tak, ahoj! My se můžeme otočit, tam vzadu. Tak kam vlastně jdeme, dělat kolečko. Filda udělal takový okruh, ten si půjdeme projet. A je to zhruba na hodinu 45 asi, s tím, že zhruba hoďku teďka jdeme k Mekači, tam počilujeme ještě a potom pojedeme dál. Je to extrém, kamo, já jsem tady v šoku. Na východ budeme jít častěji, co? Jo, nevím právě, se to vždycky tak zvrhneme. Dostali jsme od našich spolujezdců ananasové žvíkačky po piči. A my chceme. Filip, to není Coca-Cola žvíkačka. Co večeře? Super. Dobré. M-ková večera. Joj. Moje, kde? To je tvoje. Jak to hodnotíš? No, je to masaker. Nečekal jsem, že to takto vypálí. Super jsme se povozili a lidé byli celkom kultivovaní, si myslím, nerobili bordel. Možná třeba jedno, dvě auta na to. No, bylo. Jasné, je to fajn. Třeba si brát příklad. A doufám, že na meet and greet to bude podobně. Se těším. To je vlastně kdy? 4.5. sa vidíme. Vejšok. Už jel pro domacu. A už jedeme. A kam jedem? Na jídlo. Že teď si jedu, ty magore. Jde mu hlad. Ty si dáš. Borovičku. Ty si dáš. Třešňovicu. Mm-hmm. Ne. Ta benzínka, kamo, je 3 minuty pěšky. Oni tam měli 3 lidi autem. Kamo před půl hodinou a furt tu nejsou. Jívej, he? Slívka, domáca. Domáca není, ale domáca z benzínky. Kolik to má procenta? No to ani nepíču, radši to je nějaká ta... To někdo palil ve sklepě bez tak. 38, no tak to je nějaká fejková, píč. Silná, jemná, no. Tak to jsou pěkní ojebavači. Kolem jemné to ani nešlo. Tak, máme prošku za sebou. Bylo to brutal. Jakože upřímně, a to říkám teďka tak, jak to je, nejlepší night cruise v historii night cruiseu. Fakt to bylo boží, skvělý vibe, brutální auta, skvělí lidi, boží atmosféra u race shopu. Nemůžu říct ani nil prostě špatně. A místo toho, abych byl unavený, tak jsem mega nabitý úplně pozitivní energií, protože fakt to bylo boží. Takže děkuju všem, že jste vyrazili. Děkuju všem, že jste se chovali hlavně normálně, protože jsme se tam bavili i před jízdou. Neviděli jsme tam žádné problémy, žádné prostě turovače a páličky na místě a tak, takže děkuju moc, že jste to vzali tak, jak jsme chtěli. A 4.5. chystáme meet and greet s race shopem.
bude to mnohem větší, bude tam víc hostů, bude tam program a tak, takže se máte na co těšit a já se těším na vás. Takže 4.5. Race Shop, Meet and Greet, bude to mega, těším se na to. A samozřejmě kluci jsou trošku unavení, ale my jsme si řekli, že se půjdeme ještě podívat do garáže za Filipem, protože má úplně novou garáž. Kdo viděl garáž tour s Filipem, tak viděl, že má úplně old schoolovou garáž a teďka má takovouhle brutálně naloženou garáž. Fildo, jak jsi se rozhodl udělat taký posun v garáži? Chcel jsem jít do garáže, kde budem sám. Okay. Toto je asi základ a chcel som mať veľa priestoru, pretože v starej garáži, kde sme aj predtým boli, tak tam to bolo také, že som mal v podstate meter z každej strany a tu mám, ako vidíš, voľnosť, viem si tu robiť, čo chcem, čiže to bolo asi prioritou. Je to boží, akože je to tu boží. No a co auto? Poď nám to ve skratce predstaviť pro tí, co nevideli třeba garáž tour. No je to 6,6 séria a je tam sapnutý motor S55 V36. To je tam ten dvoliter, čo máš 90. M57. No, protože ty jdeš docela proti proudu, protože všichni jezdí v dnešní době. 2EZ, LSA a tak, a ty se rozhodl jít do M-kového motoru. Víš čo, já se ti přiznám, ale nerozumím motorom, absolutně. Motory jsou pro mě jako ženy a ženám nerozumím, takže nevýznam se do těch motorů, čiže já jsem išel do něčeho takého, čo je viac menej sériové a netreba tam dávat kované pěstilnice, nevím čo, tak jsem chcel něco takéto. A předtím jsem mal tiež M3, v které jsem v podstatě len menil olej a svíčky, nic jiné, nikdy ma ten motor nesklamal. Fakt? Tak verím tomu, že to bude to isté. Protože já právě zase znám takový ten mýtus toho, že ty M-kové motory rady jako lehají. No majú problém s ložiskami. Samozrejme ložiska sa vymenili a keď na to dávaš pozor, tak je to super. Samozrejme musíš meniť olej každý pretiek a kontrolovať si teplotu oleja. A tohle už je docela jakoby naložená stavba, ne? To už je ako pro auto prostě to nejvíc, co může být. No hej, už som chcel ísť do pro kategórie a nechcem to robiť tak, aby som to zase každý rok prerábal. Chcem si to spraviť raz a navždy. A tak sa podaril tento motor. Kúpila sa M3 Burana za dobré peniaze a všetko sa to transformovalo do toho auta. Tak ako vidíš, rozpery, chladiče, stanie a všetko tu išlo. Dobre chtiť sa detailne podiať, môžete sa páť na to staré video, ale je tady proste udaný lock kit, je tady si udaný podvozek, úplne kompletne všetko, ale na to som že kouknul v tom videu. Spíš nám řekni, co sa za tú dobu událo, co sa tady udial ako nového. No, myslím, že keď ste boli naposledy, tak už to bolo nastriekané, bola tam nádrž. Motor tam nebol? Bol tam motor? Neviem. Myslím si, nepamätám. Tam jenom možno vsazený. Hej, je to možné, tak v podstate všetko sa pozapájalo, zapojila sa olejová sústava, palivová sústava. Už je to naozaj ready to start v podstate, len to treba nakablovať. A ešte mi tu chýbajú nejaké drobnosti, ale už je to v takom stave, že to vie fungovať. A ty ideš nejenom motorem proti proudu, ale i řazením? Áno, aj. Ja som už starý človek a potrebujem mať automat, čiže... Nie, je tam DCT prevodovka v podstate, ktorá je ovládaná takou poľskou riadiacou jednotkou, pomocou ktorej vieš mať z toho akože sekvenčnú prevodovku, nazvime to tak. OK, a ten rám a všetko si nechal delať, to všetko bolo, to bola holá kastle. Holá karoséria. V podstate akože auto bolo na nápravách, len sa to celé samozrejme rozobralo do skrutky a navaril sa tam rám, striekalo sa to. Proste klasická práca, keď si stávaš nejaké takéto auto. No jasné. Ale největší novinka je asi... No. Som veľkým fanúšikom HGK, tých ich Eurofighterov určite aj ty. A tiež som sa rozhodol ich touto cestou. Som človek, ktorý rád jazdí na steny, rád jazdí blízko klípačov, tak si hovorím, že to je najlepšia cesta, ktorou sa dá ísť. A ja, tak ako som hovoril, chcem to auto postaviť raz a navždy, tak preto som išiel práve do Carbon Kevlaru. A skrz cesto, že... Na 6 sa nedá nič kúpiť, nie je to jak 92, že si proste sadnem na Rejšob a... A prečo si do 6, když víš, že proste to problém na to sehnať tie veci? To je jedno negatívum, ale zase sa mi páči to, že to auto nevidíš bežne na ceste. Neprídeš na preteky a nie je tam proste ako 36, že je tam 10-36. Jasné. A hlavne sa mi to páči tými rozmermi. Tak ako sme sa bavili, mne sa páči Chaser a zase som človek, že si myslím, že asi by som si nevedel dovoliť japonské auto skrz tie všetky diely. Možno mi to vyvrátiš, ale proste takú som mal nejakú mienku. Tak ja som ti říkal třeba na to Evo, zase všichni si myslí, to stojí hromady peniaz, ale říkal som ti kryt motoru 800 korun, proste držak SPZ-ky o 490 korun, že to není ako nič ako extrémního. Tak ak má, to niekto, je... ak má niekto Chaser, tak to vymením. Ja som o jednom vedel. Takže ja celo... chcel som proste veľké auto, jasné. Nejaké veľký razvor a mám rád také pokojné auta pri šmykaní. Takže si udial kompletne celý zadek proste z Carbon Kevlaru. Áno. Bartok Tomi, vlastne BT Garage mi to vlastne vyrába. S tým, že ja mu dodávam materiál na to, Carbon Kevlar, a on robí od formy až po hotový diel, tak to nejako to vyzerá. Takže kdyby niekto chtiel, tak on to dielá ako normálne i... Áno. Okay.
prídeš tam, môžeš mu dať 3D scan, môžeš mu vlastne ukázať, ho ty videl, toto chcem a on ti to vyrobí, čokoľvek z toho. Je to ľahké, ohybné, je to super vec. M-ko potom sa nahne tam dolu pod auto, ešte vám to ukáže pod autem. My sme tam už byli vlezli všichni. Mega, jakože je vidět, že si s tím prostě vyhráváš. Co je podle mě super, že ty máš zapuštěnou tu nádrž do podlahy, nebo do, jo, de facto do podlahy. My máme nahoře a ona ten trend je, nebo ten trend, tak ona je důležitá, mít asi tu váhu jako co nejniž, ne? Víš čo, já jsem, pozeral jsem videa Jamesa Deana, on tu takto mal a tiež mi to přišlo taky jako logický krok, že chceš to mať najnižšie, akože, no, aby si mal ťažisko najnižšie a zároveň chceš to vyvážiť so svojou váhou, takže jsem to dal tak. Já jsem tu nechcel ani nejako zakrytovať, nechcel jsem tu dávat tu stenu a vymysleli jsme si to tak, že sa tam sadila ta nádrž a ešte na ňu pôjde jeden kryt, ktorý to zakrytuje. Takže ty nebudeš mi firewall? Nie, nie. OK. Mám jeden kryt, môžem ti to ukázať. Yes. Jo, chápu. Tu je ten kryt, top, ktorým to vlastne zakrytuješ. Aha. Stade ide ten tankovací top. Hrdlo. Top. A máš to čisté, čierne, nie je to ani vidno. A firewall nechceš proč? Vieš čo, mám rád taký priestor v aute. Ja mám rád, keď to je nejaká taká bugina. To je to, co som si říkal taky. V Z-ku třeba, kamo, když tam je firewall, tak to úplne sedíš, úplne obtáhli, ale tak ako... Je to podľa mňa o zvyku asi, no. Aj, hej, presne tak. Ja na toto nesom zvyknutý, nemal som to ani predtým v autách, takže... Ale to je kamo na nic tam. Zetko je to fakt problém, ako. V tom, toto auto je super v tom, že či tu chceš dať akýkoľvek motor, či tu chceš dať čokoľvek, tak to tu proste vôjde. A tady si postavil patro, pretože ty si říkáš, že to bolo kompletne prázdne tá miestnosť. Táto miestnosť bola úplne prázdna, v podstate celo sa to natrelo. Tu som si zobral vlastne vzor od teba z tých stien, veľmi sa mi to páčilo, keď som prišiel k tebe. A ten kontrast tej bielej a tej čiernej sa mi veľmi páčil, takže som išiel aj ja do toho. A mal som strašne veľa vecí, ale neznášam, keď to mám všade okolo seba, no, nechcem tak mať. A sú to vyslovene veci, ktoré nepoužívam. Sú to diely, ktoré sú na predaj, ktoré sú náhradné diely a tak ďalej, takže všetko sa to hodilo hore. Ešte samozrejme tu tie schodíky pôjdu preč, ešte tu teda nejaký gauč, telku, hej, niekto je nejaká chill zóna. A tak to tu nejako bude vyzerať, ešte tu pribudnú svetla. Na boky by som chcel dať nejaké ledky, niekto tiež vyzerá ako u vás, podľa mňa to je dosť dobré. Jakože brutálny posun proti staré garáži, kamo, to je masaker. Aj si cítim oveľa lepšie, radšej tu chodím. To věřím, no, takže máš to za zemi dobré, tak prostě sem chodí radši. No nic, já si myslím, že tohle téma by se mohli rozebírat mega dlouho. Každopádně, pokud chcete, tak tady máte Feldu více. Pokud chcete, sledujte Filipa na Instagramu a pokud cokoliv potřebujete na sportovní auto na nové stavby, tak klidně pište Filipovi, protože... A napište v komentářů souhra na kupka Rupheval. Jak? Co? Souhra na kupka Karol Kabel. On už moc pil, on už mluví klingonsky, to je v pohodě. Už tohle dost pojede. Proč, vole? Tady teče tepla, kamo, tam ne. Nám teče tepla. Nám teče tepla. Nám teče tepla. Nám ne. Jo, šik. Tak, jo. Máme tady poslední den. Zdravíme se nám ještě kluci. S modrým hevem, takže dáváme nějaké shootingy, půjdeme natočit ještě nějaké jízdní záběry. A jedeme se ještě pát za Jarekem s Illegal Night, protože jdeme plánovat sraz na 4.5. Takže uvidíme, co se dozvíme ještě tam. Udrží mě to? Ne. Ne? Pičo. Dej mu more! Každopádně jsme teďka u Jareka. Tam je Jarek. Čau. A má novou kavarnu, kterou před rokem říkal, že otevře, ještě ji neotevřel. Ale je to tu po piči. Takže až budete jednou chtít, můžete sem klidně stavit, ale je tu zatím zavřeno. Ty si říkáš, že to budeš za dva místa otvírat, ne? Ano. Že za dva místa to otevřeš. Okay, on to neotevře zase, ale je to tu dobré, mega. Ale když si budete chtít nechat umýt auto, tak ho tady přistavíte a můžete se nechat umýt. Tady jsou krásné prostory. Všude to svítí černé neony, takže je to také... Ne, tady se mějou auta, dělá se tu detailing věci a Jarek ještě otvírá na druhé straně
další dílnu a uprostřed má kavárnu pro zákazníky teďka. Ale říkal, že to otevře i pro veřejnost a to bude podle mě mega. Takže jsme se za ním zastavili, protože dorazili jsme sem proto, aby jsme se domluvili na meet and greetě letošním, protože se na tom tak podílíme nějak všichni. A hlavně Filda teda. Fili tam bude mít auto už. To bude. Jo? No jasný. Jako fakt? Hej, jasný. Saska. O co? To, co chceš. Bude tam. Dobré. Nehovorím, jak... že bude funkčně naštartované. Dobré. Tam. Jak tam nebude auto, tak spíš na Luníku. No, nevím. Dobré, a jak to vyhraješ, tak mi kupuješ hambač. No dobré. Popíči, to se mi líbí, tady se mi to líbí. Takže jsme tady byli domluvat termín a všechny věci, rozmístění a tak, protože to chcem, aby se to posunulo zase trošičku dál oproti minulému roku. Máte se na co těšit. 4.5. že, Fili? 4.5. 4.5. Nejspíš bude Nina, Smusiata, Kevin Piškol, ty Drift Masters jezdec. My tu budeme tak v rohu schovaní. A kluci z Jelegranáj tady dovezou auta, Fila se tam postará o věci z race shopu a bude to mega. Minulý rok vás tam bylo úplně extrémně moc, je tam vstup zdarma a máte se letos na to těšit. Takže jedeme zpátky na race shop ještě, pobereme tam věci, co máme objednané a jedeme zase na druhou stranu planety. Na oběd a na druhou stranu planety. Tak, právě jsme dorazili domů. 22.57, je mi zima, takže jsem schovaný na Kena. Ty magore! Magore! Byl to boží víkend. Upřímně asi, troufám si říct, že za posledních pár let asi nejlepší. Mega mě to bavilo. Děkuju všem, co dorazili. Děkuju klukům z race shopu, děkuju, že se nás tak starali krásně. A díky klukům, že jeli s náma. Krištof vypil všechny lihové zásoby v Košicích na půl roku. Až tak bych to nepřeháněl, já myslím, že Emko se mi zdatně snažil konkurovat. Ale nešlo mu to. Takže děkuju moc všem, já jsem nahodil ještě na Instagram post z Night Cruise. Mega si vážím toho, že jste všichni dorazili a schovali jste se normálně hlavně, protože to je podle mě mega důležité. A vidíme se už brzo v Košicích a těším se na vás. Takže mějte se hezky. A zatím čau!